Dobrý večer. Dobrý večer, vítám vás u televizní relace TV Preso. Dnes s Adamem. A Eliškou. Pozor, vážení diváci, přichází sériový řezník Králínek. Náš tým připravil animaci Jeho vraždy. Náš tým připravil reportáž o Bačovi, jak tráví Bača svůj den. Dobrý den. Dnes jsem na salaši u Valašského Meziříčí, kde vám vyspovídám pana Baču. Dobrý den, pane Baču. Dobrý den. Jak probíhá váš běžný den? No tak, já ráno vstanu, vyvedu ovce na pastvu a pak si tam čtu knížky. Jednu, druhou, třetí, no a takhle čtu celý den, dokud mi nedojdou knížky. A pak jdu k Jurovi, to je můj kamarád a on má doma tiskárnu. Takže my tam tiskneme a čteme ty knížky, co on vytiskne. A ty tam čteme celou noc, dokud prostě neodpadnem. No, je to zábava. No, tak teďka, kdybyste mě omluvil, tak já bych potřeboval teďka spočítat moje ovečky. Jo? Samozřejmě, tak. Počítejte. No, jedna a druhá. Já děkuji panu Bačovi a vracím slovo do studia. Vedení DDM se rozhodlo, že ve svém areálu postaví nové lavičky. Více informací se dozvíte v mé následující reportáži. Dobrý den, právě se nacházíme v areálu DDM Praha 6 u laviček a zeptám se jednoho z předních českých architektů na jeho názor. Dobrý den. Dobrý den. Jaký máte názor na tyto lavičky? Já si myslím, že je to dobré rozhodnutí od vedení DDM dát sem tyto lavičky, protože si myslím, že na mnoha místech v Praze lavičky opravdu chybí, ale když se tak tady tak dívám, myslím si, že, jako, že by se sem někdo sednul a čekal. Popravdě nevím, na co čekal. Ano, a nějaké jejich negativa? Negativum určitě je, že kdyby někdo si tu lavičku chtěl vzít a dát si do nějaké jiné polohy, aby se mu ta líp sedělo, tak to jednoduše prostě nejde. Aha, děkujeme a nashledanou. Mistr světa ve skoku s nožmo se rozhodl, že z Bílé hory skočí až do Divoké šárky. Více informací v následující reportáži. Takže dobrý den, já vás zdravím. Dnes jsme u památníku bitvy na Bílé hoře. A je tu zajímavý muž, sportovec. Jaké je vaše jméno? Jonáš. A co je váš cíl? Skočit do Divoké šárky. A jaká je to přibližně? 1,6 km. To je zajímavé. No, držíme vám palce a ať se vám to vydaří. A to je z dnešních zpráv vše. A teď ještě bude sport a počasí. Dobrou noc. Dobrý večer, vítám vás u dnešních sportovních zpráv. V Americe budou provozovat nový sport, balet na asfaltu. Teď vám ukážu krátkou ukázku tohoto nového sportu. Začíná US Open a také brzy skončí, jako naše dnešní zprávy. Dobrou noc. Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u dnešních zpráv o počasí. Dneska v noci bude tma jako v pytli. Hezký večer.